A v klidu jedí, ty vole. Takže... Nebrzdi tou levou. Co onda? Dčko. Zmačku. No, zmačkni, jste na brzdě. Langsam. To není Peugeot, vole, to by nám to tak lehce neprošlo. Nebrzdi tou levou, ty vole. Já jsem si... Chovej si. Jsme mrtví, ty vole. No jo, zvyk z toho, viď. Dáš neutrál, to je M-ko? Nemusíš, jenom stojí na brzdě, on si vyřadí sám. Máš tam to Dčko. A když dám plyn, tak... Jo, můžeš. Štěká to. Přehnaný. Máme zelenou, Dčko. A to musíš bez brzdou, ale tak. No, něco to nepustí. No, bych se dokázal projíždět. A musíš mít pořádnou peněženku, ale lepší zlatou nebo platinovou kartu. Nevím, To se tváříš jako milionář. Test. Se do toho šla rychle. Tvrdý jak beton, ne? Za 20, no? Za 20. Tak já sereš, Ještě vidím tohle, ty. Tak Eddie, řekni tomu autičku papa.